Milý Deníčku, všechno to začalo, když jsem změnila školu. Tady jsem se seznámila s Klárou. Promiň, to se to byla, když jsem vás promítala. Čau, poci. Čau, Kláro. A s Pavlem. Končo, počkej. Do Jirky jsem se zamilovala hned, co jsem ho poznala, jenže on začal chodit s Klárou. Byli ještě spolu, když jsem se přistěhovala ke Kláře na intr a poznala jsem Katku. Ze začátku bylo všechno v pohodě, ale to se změnilo potom, co mi to Klára řekla. My se rozešli. A když zjistila, že jsem do Jirky zase zamilovaná, začalo mi peklo. Jak se můžeš myslet, že by se si jako mohla líbit? Podívej se do zrcadla.